Díky pomoci evropských fondů vracíme řeky a potoky do původních toků. Obnovujeme mokřady, stavíme zadržovací nádrže a předcházíme povodním. Nevěříte? S přispěním Evropské unie vracíme vodním tokům jejich původní podobu. Zadržujeme vodu v krajině, stavíme nádrže nebo budujeme ochranná opatření, která pomáhají obcím s povodněmi. Vracíme zpět do přírody čistší vodu. Moderní technologie a ekologický provoz čistíren přispívají k zdravější a zelenější přírodě. Rozhledněte se kolem sebe. Mnoho podobných projektů najdete i ve svém okolí. Přesvědčte se sami na webu, kde fondy EU pomáhají.cz. Pro zelené, lepší Česko.